Dobrý den, vážení a milí přátelé, vítám vás zpátky v Almanachu her v rámci projektu Putika Henryho Drakea. Dnes jsem si pro vás připravil krátkou ukázku hry A Plague Tale Innocence. Jde o docela novou, poměrně novou hru z roku 2019. Hra má prvky hororu a akční dobrodružné, ale i rodinné hry. Zvláštností je, že i přesto, že je to horor poměrně strašidelná a napínavá hra, tak je zde i... Je zde vlastně vidět, jakoby cítit, že byl kladen důraz na vložení významu vlastně vztahu mezi sourozenci a mezi rodiči a dětmi. Jo, v podstatě tak začíná ta hra, že vlastně jakási paní na zámku má děti a najednou jí napadnou inkvizitoři a ty vlastně zabijí některé členy rodiny a vlastně začnou hledat toho malého chlapce, který je nyní v zajetí. Ale v podstatě celou dobu se snaží chytit toho chlapce. Samozřejmě vždycky, když chytí amici, tak ji samozřejmě chytí taky. Sejmou. No. Tak, pěkně tudy. No, já doufám, že toho chlapce, protože, jak říkám, jsem zvyklý po celou vlastně cestu hry, jsem... Jak se jmenuje? Jo, Lukas. Lukas. Růže? Musíme být obrovsky opatrní, protože... Vlastně v té zemi zuří jaká zvláštní nákaza. Mor. A vlastně ten mor způsobuje, že vlastně tam, kde se objevuje ten mor, tak tam se objevuje obrovské množství krys. Jedná se pravděpodobně o nějaký druh černé magie. Tak. Tady tudy pravděpodobně ne. Musíme taky sledovat ty obrazy, protože tam můžou být klíčové. Bude zamčeno. Tak. No a v podstatě hra má i jakoby prvky. Vlastně objevují se v ní prvky religionistiky, různé sochy. Dokonce se tam vlastně v jedné sekvenci ta postava vlastně modlí. Myslím si, že docela v pěkně graficky zpracované kapličce. Jo, opravdu to má takový nádech. A vlastně, jo, co jsem zapomněl říct, teďka to není asi slyšet, ale vlastně hra má poměrně zajímavý soundtrack. Tady si nevím rady. A tady jsem začal. Pardon. Já běžím špatně. No, jak to, že mi to nejde otevřít? Tady, že jo. No, jak je možný, že kam se podělit ty knihy, to je pravda. To je moc dobrá otázka. Mám pocit, že tady těmi dveřmi přijde něco zlého. Bude se mi to snažit. No. Tamhle růže. No. Tak to jsme na správné stopě. To říkal malý Lukas. Potichu. Potichu. Chtěl se skrýt.
Pšt. Buďte všichni potichu. A teď nám přijde na pomoc sám nejvyšší inkvizitor. To bude velká událost. Musím ho zneškodnit prostě. Nepárat se s tím. No ale netuším teďka, co mám. Kam to mám dotlačit asi? No, pravděpodobně to musím někam tady dotlačit, ale kam to... se nedozvíme, kde by to bylo. No, kde by si asi pravděpodobně potom se má asi vylézt nahoru a... Tak schválně, zkusíme to někam dotlačit. Třeba tam. No. Tak, to by mohlo být ono. A, no a taky... Jo, musím ocenit opravdu i tu texturu. Vlastně ty herní pohyby, jo, že to není úplně špatně zpracovaný. A co se tam děje? Sanguinus Itinera is a sacred book. The knowledge it contains was found in the dawn of man, and this knowledge will save us all. So keep searching, and concentrate on looking for books with a red. With a red cover. The Sanguinus Itinera. Yeah. Huh? I might not be able to read, but that doesn't mean I'm stupid. I could have sworn. To jsem neměl, to jsem teďka tu nejdůležitější přísadu vyčerpal. Jsem tam, no. No rats. Strange. No právě, no, protože tady nejsou vlastně ty krysy. To je moc dobrý poznatek. No a je tu nějaká, to znamená, je tu nějaká moc. Která krysám brání proniknout. Možná. I'm telling you, next time he talks to me like that, I'll stuff one of his bloody books in his gob. Yeah, with a red cover. It's his favorite scent. The book. Another brilliant idea from the alchemist. There's something shady. There they are. Guys. Too true. As parts of the bastion, I don't go anymore. Doing there? Yeah, let's not talk about it. Go on, get out of there. Go. No.
No, úplně chápu, jak to mám teda udělat, ale... A! Going to pay for that. Just pay. Don't move. Come back here. Do you hear me? Where are you? Ah, so you're lucky. You won't get away from me. Oh no. No, teď nejsem úplně přesvědčený, jak to mám udělat. No, přiznám se, že... Možná takhle to vyřešit. To bylo asi ono. Ježišmarja, jaký jsi? Jejejejejej. Ježišmarja, že jsem se zachránil. To by nedopadlo dobře tohle. No. To vůbec ne. A, tady. Tyjo, to je, také daleko jsem se ještě, přiznám, se nedostal. Ona je to poměrně vlastně dobrá hra i... No to jsou vlastně, oni ty všechny hry vytvářejí vlastně na konzole, spíš než. A? Jsou rytíři jako pása teda. Imagine the force you need to get through that thickness. Can imagine what it was. I thought I heard someone. I'll be right back. The second time. First time was already too much. I need to see this. You might have an intruder out here. Don't take a look. No, vyšlo to, ale znovu už to vyjít nemusí, tohleto. No, to byla chyba. Já jsem to udělal nějak špatně, že jo, ale... Get it. Someone else will get them.
Aj, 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 teda. Co teď, tyjo? Tady, že jo, Leda Luminosa. Nic lepšího nemám. Tyjo. Stejně mě ty krysy sežrali. Ježišmarja. To je opravdu krize. No, já doufám, že se dostanu někam a tam už vám něco ukážu. Pořádnější než tady to plížení. I can't see what it is. What's all the racket? Jo, já doufám, že se odsud dostanu a ukážu vám něco lepšího, než je tady to plížení. Luminosa. Musím hodit Luminosu, že jo? A rychle to proběhnout. Tak, konečně se mi to podařilo. No. Ale musím k tomu říct, jakoby... Jo, že... Vlastně ta hra mě opravdu od začátku bavila. Jo, bylo tam akorát pár míst, kde jsem si připadal fakt trošku jakoby marnej. Ale... Jo, dá se tady vlastně vylepšovat... Něco v batušku. Vlastně. Tady. Něco vylepšíme. A můžeme jít dál. Jo, vždycky tam vlastně se lepší třeba jenom jedna věc. Jo, není tam, jakoby nedá se říct, že by tam bylo nějaký přenaný množství předmětů. Jsou tam vlastně, objevují se tam jakýsi artefakty. Podobě, pak nějaké květiny. A potom vlastně se tam objevuje soubor vlastně ingrediencí, které jsou potřebné k vylepšení vlastně praku, kožené kapsičky a různých improvizovaných bojových pomůcek, které nosí mladá slečna po kapsách. V tom případě nám pomůže pomoct najít tu knihu jedině kovářův syn. No. Ty dveře si vyrobil spolu se svým otcem a teď nám je otevřeš. You have no idea how I have suffered. Look what I endure for you. Quick. Let me stand quick. To je děsivý, něco mu tam Roderick. Bodu nějakou dobrotu, ty jo. Do not wish for Roderick to expire before he has opened this door. Do not commit the same mistake you made with his father. Take him. No, to je děsivý teda. Vysáli z něj život a píchli ho knězovi inkvizitorovi do.
To bylo děsivý, doufám, že mě nechytne. Roderick, looks like we both have problems. No? How long can the Episanguis contain the bite? As long as his fate allows. So he's the one that made the door. Yes, and he'll open it. With the book and the Darun kid, Vitalis can complete the conjuration. Then we'll be saved from the plague. Ad ignem, ad lucem. Má mor prostě, on dostal mor, že jo? Now listen to me. Me and my friends spent some time to musím dostat prostě. Making the heretics talk. You're pretending to be tough now. Blubber like the rest of them when we come deep enough. Ale nevím, jak se jich mám zbavit. Doufám, že zmizí a už se nevrátí. Jo, to jsem neměl, to jsem, já jsem myslel, že to je dobrý nápad a to nebyl tak dobrý nápad. Se ukázalo. Se ukázalo jako velmi špatný nápad. Jo, teď jak se jich zbavím, ale to je hovado taky. No. No. Get to work. You've ruined the floor. Oh. Heavy armor. Oh, there has to be a way. That mosaic took us weeks. Don't give a shit about your mosaic. Open the bloody door, or you'll end up like your old man. I would kill you, you know. Just as soon as I remember how to open this door. Don't take too long. To píšou zachraň vězně, ale já nemám nic takového, že bych si proti ním jako poradil nějak efektivně. Ty vogo. Jako oni píšou zachraňte vězně, ale to se takhle. Takhle se to mělo udělat. Takhle. We need to leave. Zachránit kámoše. To bude dobrý. Sestřelit ten lustr, aby mu spadl na palici. It would help us a lot. It'll take a bit of time. Carry on. I'll keep them back. No, to se nám nepodařilo. No.
Tak já si myslím, že tohle byla taková základní ukázka toho, jak to asi ve hře bude vypadat, jo, že o čem to asi bude. Jo, tady chybí ještě teďka ten kousek vlastně toho příběhu, ale ve skutečnosti vlastně ty dialogy, ty scénáře a nebo ty rozhovory těch postav, tak to je právě na tom, na těch vlastně to nejdůležitější, no, protože to když těch hrách chybí, tak prostě ten příběh jakoby hraje obrovskou roli. No a tady to je scénář, jak jsem se ještě nesetkal. And do you know how to open it? Because that would be a real help. Hey, you there! Guard! It would help us a lot. It'll take a bit of time. Carry on. I'll keep them back. Hmm. No, tak vážení a milí přátelé. Já si myslím, že to by stačilo. No, tuhle hru opravdu, chtěl bych jí dát opravdu hrozně dobrý hodnocení, protože opravdu má moc krásný příběh a strašně se mi líbí vlastně jak kdyby ty emoce a ty vztahy opravdu mezi vlastně těma postavami, jakým způsobem tam oni naznačují to nepohodlí, který zažívá to dítě na tom útěku a vlastně to všechno kolem vlastně té péče, té sestry o to malé dítě a myslím si, že i ta postava se mi líbí, jo, že to je, ta vypadá skoro jak já, když jsem byl malý, jo, to znamená, to je taková opravdu hra asi možná pro holky, no. Ale musím této hře dát hodnocení krásných 70%. 70%. Tak, já vám přátelé děkuji za pozornost, loučím se s vámi a nezapomeňte odebírat kanál Henry Drake a ještě jednou příjemný zbytek dne.